Fuj. Já už jsem myslela, že to máma, tady mě to začalo taky jet, tyjo. Podívej, tyjo, už jsem se skalpovala jak debil, tyjo. Jaj. Jsme v Čertové vodě vlastně na levém břehu Labe a je to taková vlastně odlehlejší lezecká část, která je blíž k Děčínu. Je tady méně lidí, je tady i méně cest, ale jsou tady i přesto skvosty a my jsme sem začali chodit docela nedávno. Otisk prstů, když jsem tady byla poprvé, tak jsem, že to je lajna, to prostě na to koukají, říkají, ježiš, co to je za škudlinu, to je nádherná. A v Labáku si myslím, že je jediná. Je to prostě 2 kruhy jako totálně intenzivního lezení, že jo? S tolerancí nějaký bolesti. A poprvé jsme tady vlastně byli s Andrejem Chrastinou, který to, že to jde líst a hodil strašnou krysu pod tím druhým kruhem. Spadl tady těsně na zem, takže jsem si to zkusila za ním na druhý a říkala jsem si, že to nebylo zase tak marný. A už mi to začalo hlodat, no, že už jsem si říkala, že je to jako krásně a spáry mě taky baví, ale neumím je. A ty škudlinky, v tom se cítím, asi tu toleranci bolesti mám trošku posunutou, že mi to zase tak nevadí. A tohle to bylo pěkná práce i s nohama, takže já jsem si to jako strašně užila, celý ten proces okolo té cesty. Tak tady je nástupový takový boulder, samozřejmě, když má někdo 1,80 m, tak šáhne hnedka do dobrýho chytu, ale jinak je to celkem silový krok. Řekla bych, že třeba tak 6C+, boulder pro mě s mojí dílkou a pak vlastně jenom to uvrávorat a cvaknout. Pak vlastně už začíná škudlinka a jsou tam dost hamižný nohy, takže člověk to tam musel mít hodně vypinkaný a nezvorat je, aby mu to pěkně vycházelo. Jsou jakoby decentní tam, takže si to tak člověk pošlape. Myslím si, že ten druhý je možná zbytečně jakoby vysoko vyhnaný. Líp by se cvakal, kdyby byl o trochu níž, protože i prostě to Majda, i Komíňák mi říkali, že měli smrt v očích, když to v podstatě skoro musíš jakoby nadlíst a dát si tam, abys to cvaknul. A pak vlastně už ke kruhu je velký. No a ten doles je parádní, to může být třeba tak 8A, bych řekla, 8B třeba. Nesmí tam nikdo nic urvat, no. Je to cesta z roku 2010, takže poměrně mladá a je to od Nešejdy a Viteho. Těch přelezů to zase nemá jakoby tolik, ale přitom je to prostě skvost, je to moc hezký.
Já jsem tady od té doby, co jsme tady byli s Andrejem, tak jsem tady byla 2krát s Tomem, ale vždycky tady bylo tak hrozný vedro, že jsem si říkala, no tak dneska to zase tahat nebudu, tak zas nic. A pak vlastně před rokem tady bydlela Jenny Lempol a ona má ráda širočiny a trhlinka se jí líbila, tak vlastně jsme tady na tom byli spolu 2krát a vlastně já jsem to ten druhý den vylezla z první dobrý, naštěstí, abych to, protože jsem se tam taky jako bála, no. Skloubit práci a jakoby rodinu a do toho, že dospívající doma jako ratole, se kterou chci být a ona s náma už nechce být ve skalách, protože má svoje zájmy, je hodně těžký a ještě člověk v tom, jak jede, tak chce ještě nějak jakoby trénovat a ještě furt má nějaký svoje sny na těch skalách a do toho zjistí, že od určitý doby už ta regenerace není taková, jaká je, že když si dáš večer malý pivo, tak druhý den nevylezeš už nic, protože to tvoje tělo prostě nezregeneruje. A takže musíš strašně taktizovat a ještě s tím časem a teď přijdeš do skal, není podmínka, je vedro. Ale na tohle se člověk musí všechno nakonec vykašlat a být rád prostě za to, co je, že se do těch skal jako dostane. A když se nakonec něco zadaří, já se s tím někdy příliš stresuju, že třeba trénuju a tam nedošáhnu, tam jsem malá, tamto a příliš se s tím stresuju a pak si říkám, teď je to o té radosti, tak prostě buď rád. A pak když si vylezu něco takového, že se jakoby odvážím prostě do třeba toho otisku prstu a řeknu si, že to je hezký, to si fakt chci vylízt, tak já to mám prostě jako, já jsem to minulý rok měla jako splněný prostě svůj lezecký cíl. Dober mě to, to bolí strašně už. Ty kokso, mně se mi tady ta tejpka úplně srolovala, ty. Tak jako je to taková prostě trošku masochistická jakoby cesta. Prostě je to lezení na krev. A o to větší radost toho máš. Když jdeš ze skala, nic tě nebolí, tak to víš co, to je houby, no. A pak taky přesně, jakoby, že si říkám, jo, lezu ty sportovky, ale mě i v Labáku přijdou ty sportovky strašně jako neodištěný. A teď si tady to řeknu, tak tady nesmím spadnout, tamhle se poseru. A nakonec já se dokážu v tom přelezu, potom, když už jakoby, tak se dokážu dostat do takového laufu, že zapomenu úplně na všechno. Že kolikrát i vynechám chyt, nebo prostě si říká, žmara, když jsem nevzala ani tu přídrž, protože jsem v takovém jakoby přelezovém koma. A to pak člověk i odstraní jakoby ten strach. Prsty pokousaný jak bod krokodýla. Taková pěkná, vůbec neagresivní trhlinka. Proto jsem si ji vybrala. Tuhle cestu bych doporučila určitě nějakým labužníkům s nádechem lehce masochistického lezení.